Zhruba půl roku trvala aktualizace a rozšíření stávající naučné stezky vedoucí bývalou Lomnickou oborou. V novém hávu si ji užijí turisté, cyklisté i rodiny s dětmi. Všech 9 zastavení, přesněji 9 naučných tabulí, dostalo nové texty i obrázky. Některé navíc i nové stanoviště. Renovace se 2-kilometrová stezka, která vede převážně po zpevněných cestách, dočkala po 8 letech. Naučnou stezku jsme se snažili přiblížit veřejnosti, návštěvníkům Lomnice a okolí, přiblížit ji i cyklistům, protože je částečně na cyklistické trase z Čerkovic do Lomnice. Cílem té stezky bylo seznámit veřejnost se současnými problémy, v kterých se můžou v lese potkat. Těmi jsou kůrovcová kalamita anebo změna klimatu. Jeden z panelů je také věnován současným majitelům lesa. Ty tabule jsou psané velice příjemně a každý si tam najde svoje a objasní právě, jaké všechny funkce les splňuje. Když se člověk podívá dnes kolem sebe, tak nám lesu ubývá a částečně si neumíme vysvětlit, co se s naším okolím děje. Jelikož taky nejsme odborníci na všechno a snažíme se dovědět, co se jako s lesím lesem stane nebo jaká je budoucnost našich lesů. Chodíme na různé semináře, na workshopy, spolupracujeme s odbornými spolkami. Navázali tak například spolupráci s Mendelovou univerzitou v Brně nebo s místní akční skupinou Boskovicko Plus, která se na revitalizaci naučných panelů finančně podílela. Stávající stezku v bývalé Lomnické oboře doplnil u dětského hřiště také nový interaktivní prvek – dřevěný xylofon.